Metal s tebou, kamaráde, jelikož jsou Velikonoce, tak si uděláme pořádnou vajíčkovou pomazánku. Nakrájej si nakládaný okurky, cibuli, řetkvičky a pažitku. Já jsem místo pažitky vzal tenhle salát, protože byl zrovna ve slevě. Všechny suroviny hoď do misky, přidej k tomu 2 lžíce majonézy, 2 lžíce bílého jogurtu a 1 lžíci hořčice. Jestli chceš, můžeš tam dát vylepšovák chutě v podobě pepře, petržele nebo soli. Ale bacha, ať to s tou solí nepřeženeš. Jseš kuchař na volný noze a ne cestář na namrzlý silnici. Nakonec tam přidej vejce, který si vykoledoval nebo který ti doma zbyly v ledničce. Já jsem si letos vysloužil jenom 3 vejce a ještě k tomu nejsou ani obarvený. Nejspíše to kvůli tomu, že jsem ve všech domácnostech místo kolet pouštěl metalové písničky a tak se mě snažili co nejrychleji vypachovat. Se všema surovinama udělej závěrečný mošpit a můžeš jít chálovat. Sněz si to třeba s pečivem, ať do sebe dostaneš pořádný sacharidy. Mimochodem věděl jsi, že každé vejce na sobě má číslo, které znamená, odkud pochází slepice, která to vejce vyprdla na svět. 0 znamená, že vejce pochází z ekologického chovu. 1 je od slepic z volného výběhu. 2 od slepic z halového chovu a 3 od slepiček z klece. Až ti dojdou velikonoční zásoby vajec a půjdeš do obchodu nakupovat, můžeš si vybrat, jaký chceš číslo. Mluvit ti do toho rozhodně nebudu. Teď mě tak napadá, co bylo vlastně dřív, slepice nebo vejce? Já si teda myslím, že rozhodně dřív bylo vejce, protože jak jinak by se tady ta slepice objevila? To by jí muselo stvořit něco nadpřirozeného, nebo by jí se museli seslat nějaký mimozemštění. Napiš mi do komentářů, jestli jsi spíš slepičocentrista nebo egocentrista. Metal s tebou, uvidíme se u další smažby. Kurva, to je ale dobrý dor, ty vole! To mě posí! Ahoj, jak to jde? Gratuluju. No, gratulujeme, Jime. Gratuluj semenu! Promiňte. Stefare. Jo, a nezapomeň v obchodě sledovat ty čísla na skořápkách.